Prosím vás, já se omlouvám, že vás ruším, ale... Já se fakt omlouvám, že vás ruším. A ty jsi kdo? A proč mi neutočíš? We must speak. Well, did the Chancellor send you? Well, horseman. I've beaten death once, and I can do it again. I have no idea what you're talking about. Of course not. You still reek of hope. You couldn't have met the Chancellor. The Chancellor doesn't sound like much. For ages, his tongue has dripped venom into the dead king's ears. He all but sits upon the eternal throne, demanding service. Sorry, já jsem se vůbec zeptal. Who are you? I am the Master of Blades, and all that remains of the warrior once called Draven, and the Kingdom of Man. Těší mě, já jsem smrt. I should have passed all the world of souls long ago. But I won my freedom in the arena. Only to fall beneath the dead king's whip. Je to strašně dojemný a jako a tak, jo, ale... The pale rider in the flesh. Já musím mít tady dál a jako vykostit ho nebo něco. Nebo jakože potřebuji nějak dovnitř. Jakože... dobře, zkusíme, jestli někdo píše nějaký e-mail, nějaký kočky, nebo nějaký spam. Ne, žádný spam. To ani nějaký nabídky na prodloužení penisu, jsem docela zklamán. Jsem doufal, že ten chobot ještě prodloužím, ale co se dá dělat? Jako, že, halo, prosím vás, já bych chtěl, jako, dovnitř, možná, že bych to prostě mohl vzít, jako, normální člověk, po schodech. Jo, bože můj. Prosím vás, můžete mě pustit dovnitř? No one disturbs the Lord of Bones without say of his Chancellor. A rider? In the kingdom of the dead? No, no, this will never do. I must speak with the Lord of Bones. Oh, that is not possible. My lord attends his realm. A burden beyond even your ken, horseman. And what is your use as a doorstop? There is but one way to draw him from his slumber. The Gilded Arena. Here mortals are offered a last chance to earn freedom from the grave. A boon that includes an audience with the king. Defeat the arena's champion and return here with its skull. His Majesty will grant you an audience. And where is this arena? Fret not, horseman. We have already arrived. Dobře, takže přesně takhle se nejspíš parkuje Darksiders 2, takže až někdy pojedete třeba v Praze, na Vinohradech a budete chtít zaparkovat, tak vytáhněte obrovskou anakondu, ať bub točí. Prostě tu cedulku, nebo tu páčku, nebo ten automat na tom hození těch peněz. A až ten týpek přijde s tou malinkou kapřičkou a řekne 20 korun, tak řekni, právě jsem zaparkoval, pokecej si s mojí anakondou. Hele, ale to jsou ty další dvě, co mám zabít. What does a kidna have to do with your kingdom? Last I heard, she had one of her own.
The Shadow Realm, Issylic, yes. Where the Sisters Sightless spin their webs. Many of my lord's foes escaped there when his rule was still young. We hunted them down. Echidna herself barely escaped. Perhaps she took shelter here, and yet weaves her evil. Your king is not the first to rule here, is he, Chancellor? There was another, a creature called Argu. Too mad to be kept upon the throne. I helped my lord be rid of him, and even destroyed a few of his servants. Tisk, Tisk, what will my lord do without me? No super. Takže máme další trošku asi zjištění lokací, kde by mohly být ty další dvě potvory, co mám zabít, kterými úplně na začátku řekl Thane, že mám zabít 4, to už jsem sejmul, přišel mu to říct a tady jsem se dozvěděl od kancléře, kde jsou další dvě. Takže asi půjdem na ně. No. Do take care in the arena, horse. Should anything happen to you, I'm not sure if I could live with myself. Takže musím do arény. Do take care where you step. No ok. Tak do ní půjdem. Máš mi co říct k tomu? Call this the kingdom of the dead. I haven't met a corpse that hasn't tried to kill me. There are creatures in this realm that would not stop at trying. I call them the Bloodless. Nightmares of claw and bone that cannot be slain by common steel. There must be some way to kill them. Bloodless are vulnerable, the things of the spirit. Ooh. Like kills like, is that it? Yes. And as the dead king is quite fond of his bloodless, kill as many as you can. Smrti nám tady další činnost. How are these bloodless formed? Souls must pass through the city of the dead before they are reborn in the well. But some escape their torments to haunt other realms. Thus do the dead walk again, and the most corrupted of them become the bloodless. Their flesh can be destroyed, but their spirits resist killing. Okay. You said you fought in the arena. Did you battle its champion? Yes. And if you mean to tangle with that brute, you must be mad. I seek an audience with the King of the Dead. As I thought, mad. Nashor will tear you to shreds. You survived the arena. Well, parts of you did. Since I faced him long ago, Nashor has grown in power, fed on the rage and flesh of those who fall before him. I fought for life, to return and lead a great army that would conquer all. But here, I serve. I, Draven, who never bowed to any man. That the dead king is something less is no comfort. Okay. Tak jo. May you feast upon the blood of your enemies. Taky doufám, že zvlažím a blažím několik milenek. Zvláště, co nebudu mít v obličeji a podobně. Tak jo, chci do arény, ale... To asi nepůjde tak snadno. Jak se do té arény jako dostanu? Vidím, ne?
skýrkujem na všechno možný, hlavně ne na to, co bych měl dělat. To už je taková klasika. Ne? Tak. A tam? O můj bože. Ty krosu, nechý, fuje to! Nebo ne, pokří se. Fuj, jaký nablil do pusy. A jemu se to evidentně líbí. No tak OK, tak to je jízda. A haleme se, kdo tady je. To by jsem tu nečekal. I have wares aplenty. If you have coins to spare. How did you get here? A merchant knows many roads. Not all of them are shared with horsemen. Ty kras. Se děláme srandu. Hele, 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 hele. Co pak je to tady krásně schováno? No, haleme se. Já než umřu, tak tady ještě pár věcí pozbírám. OK. A tak tady asi umřem teda. Ale no tak. Co jo? Co jo? To hlídaj. Tam slyším nějaký rány. Dobře, kolik ještě dveří musím otevřít, abych se tam do... Je, hele. Ty do mě kamenem. Já do tebe. A ty do mě. No nic. Necháme do mě chodit kamenem. A... Dobře, tu arénu jako dělali asi hodně hluboko, aby jako krev se vsákla rovnou do půdy, nebo co jako... OK. Typuji, že tohle asi arena není. Ale... Jestli někdy arena byla. Tak to teda fakt nevím. Ať už to arena byla nebo ne. Chtělo by to najít vchod. Šeby? Šeby? Champion. And so all challengers boast. Víte mi šampion a já ho vysekám. Oh, když nechci dopadnu jako tenhle, nebo tamhle ten. OK, nebo všichni tyhle. Enough! Bring out your champion! There's power in this one. Power enough to do as he claims. But our champion is no cur to be summoned at will. You must draw him forth. This altar holds his power. The souls of all he has slain and consumed. Three animus stones must be placed therein. And our champion will arise.
jako nemůžu prostě vlítnout do arény a vymlátit mu zuby. Musím fakt jako po mně chcete, abych ještě tady obíhal další něco, bože můj. To je tak strašně těžké někoho nakopat do zadku. Evidentně ano. A cože mám teďka dělat? Musím mu přinést nějaký kameny, to znamená, že jdeme něco někam hledat a... Jakože do prčic tohleto. Nemohu bych prostě někoho fláknout přes ksicht, prosím, dovolte mi to. Nevadí. Nevadí. Dobře, tady je první ksicht. Takže dovnitř asi typu. Nebo co jsem přišel? Já už nevím. Dobře, trošku tu pobloudíme. Nebo... Božkuč, já jsem to vlastně přišel. Ale všichni se koukají tímhle tím směrem, takže bych měl jít asi sem. Knok. Dobrý den, panové. Cože, ještě hloubějc? Proboha, kdo to stavěl? No, to se radši... dobře. OK. Tady jsem asi upad. To tady krásný, hezky vyzdobený loadboxy. Kluci? Vás je to hodně, no ty krásy, to je smrdí svůj teda, ale... Smrtí ti zuby úplně stejně jako tomu před tebou, musím říct. Tak je kluci, ještě někdo? Ne, už nikdo. Já jsem si říkal, že jako asi tady nikdo se nebude chtít se mnou povídat moc dlouho. Aha. Dobře, tak nejdřív bych si vzal tohle. Pak. Typu, že bych to zkusil semhle nahoru. Kde je to zavřené? Dobře. Pak bych zkusil tady to taky zavřené. Dobře. Když máčknu tohle, tak se něco někde otevře. Jo, tamhle. OK. A já jsem se tak naivně myslel, že to kostlivce prostě půjdu hnedka sejít. OK. Co teďka asi tak dělat dál? No, to vypadá, že tam toho je asi víc. Jo.
typuju, že... Blasemol. Typuju, že tu bombu asi... Tady vemu. Dobře, OK, takže to bude komplikovaný. Jako všechno se mnou. Sem to chce hodit bombu, dobře. To jsem možná přehlédl. Takže jo, vem bombu. Dobře. Nepůjde to vzít takhle? To nepůjde, aha. Tak to pak jo. Dobře. Aha. Dobrá, takže to máme pootevřenou zkratku zpátky. Takže teďka to světlo, teďka protáhnout nějak světlo od někud někam. Typu, že to chce tohle světlo? To se sem položí. Polož to. Takhle se ho přitáhnu, že? A teď ho dotáhnu. Někam sem. Super zelený. Skvělý. A tady. Pustím teď. A... OK, první lebka. První lebajzna, kterou mám donést. No super, tak ty ještě dvě nebo tři. Jeden ze tří, protože autoři této hry mají rádi trojku. Proto teďka brzo bude vydána trojka. Proto všechno je tady třikrát, proto říkám úplný nesmysly a určitě trojku rádi nemají, takže to vymažeme a nikdy jsem to neřekl. Ale jako obecně
Golema jsem musel třema aktivovat. Šampiona musím třema aktivovat. A ještě něco jsem tam musel aktivovat vždycky třema cestama. No hlavně, že to mám. Tak dík a čau. Ježíš, člověk se odsaď úplně v klidu bude jít. A oni se do něj hnedka pustili. A teď už mi dovolíte odsad prostě v klidu odejít. Dobře, myslel jsem, že mě v klidu nechají odejít. Ale asi jsem se pletl. Budu s tím mít evidentně problém. Když se spáká. Spáká už taky problém. Tam měl zadat první kamínek asi. Se. Rodinka. Jsem asi zkazil idylku domácí. Má ještě někdo námitky, že pojedeme na chatu? Už jsou s tím všichni OK? Můžem? To jsem rád. Tak jo. Všichni koukaj sem. To znamená, že bych měl jít asi do těchto dveří. Asi jdeme pro druhý roh, typuju. A
Asi. Pustí dovnitř. Kdy tam svítím? To je chulika. OK, tomu taky chybí. Tak nějak vždycky čekám, že se to automaticky přepne. Ano, se to automaticky nepřepíná. Takže to je jedna otevřená věc. Teď máme ještě jednou tu bombu. A půjdeme otevřít. Nebo otevřít. Tady by jsem ještě byla jedna takhle zaplácená věc. Jo, tady. Vůbec nevím, co kam vede, ale nevadí. Abych nezblbnul a nezabloudil, tak se... Co tady je? Je tady něco? Ha, tak se musím evidentně dostat. Abych nezabloudil, tak půjdu tudy. Tady někde musím získat druhý roh. Takže tady se dostanu k té truhličce. Jo, nějaká velká. Co tam bude? No to tam toho teda bylo, hele, počkej, já se napiju. Doplním si HPčka, který mám plný. A... Tak. Dáme to tudy, to bude rychlejší. A tudy, že? Nějak, asi. A tomu chybí světlo. Bože můj, to zas bude... Oh my god, to zas bude, já se tady než se v tom vyznám. Jako, vzít jí to nejde asi z té ruky. Tak já jsem úplně... Já jsem úplně... ztracen. Když říkám úplně, tak myslím třeba úplně. A tady jako, že by se nějak muselo teďka tady zase vejít tam, kde jsem byl. Aha. No asi jo. A já měl za to, že jsem tady byl, ale já tady asi nebyl. A tam je bomba. Tu bombu použít na co? Tady na to. Tu bombu asi si budu muset přehodit. Mi to hodit znova, tentokrát nějak jako rozumně. What the hell?
OK. Ale už. A pokud vím, tak skákat s tím po zemi a takhle nemůžu. Dobře, takže to namíříme takhle hodně dolů. Jo. Dobře. OK. Já se k tomu vždycky nakonec dostanu. Chápu dobře. Ha. Dobře, začíná to mít trošku bordel. Jakože hodně. Ale jestli se nepletu, tak to tady položit. Já bych to měl otevřené a mohl si to přitáhnout. Teď to evidentně obejít zpátky. Zkusit to přežít. Povedlo se, skvělý. Teď to zaníst někam, kam už se nepamatuju, že to mám zaníst. Mám pocit, že jsem. A vůbec si tím nejsem jistý. Jo, jsem tady k týhle, že? Tu máš! Svít těsíčku, svít, ať mi... OK. Prostě jenom skočil, tak jo. Jako fakt jenom dolů? Asi. Hele, lootboxy! Pak, že jsou lootboxy zlo, je to bomba. Máš takovýhle dře. Ale zas tak nedělej si ten lootboxy, nemusím si toho věčit a řvát. Ježiš, aha, oni jsou tady ale mrtvili. To mi nikdo neřekl. Tak, trošku lootboxy okořeněný fightem. Já taky musím zničit, že se potkám, že? No musím, no. Oh yeah.
další. Doprčí z vás tu ale, kluci. Všechno? Ale evidentně nebylo. Cože, ty ještě žiješ? A dost, kluci. O, promiň, to bylo dokulý. Vypadá to, že tady se zbavit nějak nechtějí. No. Já zkusím nový kombíčka, nějak mi to nevyšlo. To by stačilo, ne, pánové? Tak, nebo druhej. Tak jo, další překvávku při odchodu? Ne? Nechaj mě fakt v klidu odejít? Nevěřím. No ale fakt jo, oni mě prostě nechají v klidu jít? Nějaký vyměkli, ne? Je strašný lahviček. Ty se budeš obchod s těma lahvičkama brzo. Tak, jsem se chtěl nahoru. Aha. Dobře. Počkej. Dobrý. Já už vidím to, co tam není. Tak ti tam jdem zandat druhou. Tak nám přece poslední. Všichni koukají sem. Co se tady rozohnilo, rozžehnulo. Je důkaz toho, že mám, že jdu správně. Tak já doufám, že to tady nebude nějaký komplikovaný, protože ty dva divný rohy jsem šel fakt komplikovaný. Ty se vemeš tak maximálně svou hlavu. Ah, tak vás je víc. Dobře. Tak
Hey. Oh, počkej. Ještě někdo nějakou připomínku k tomu, jak vypadám, ne? OK. Tak, co tady? Tady něco se svítí. To asi zase budu potřebovat na něco. Nenapadá mě na co. Zkusíme otevřít a uvidíme. Takový nálet kamery. Hustý. Tak. Prosím klid. Zatím mír. Láska, bratrství. Takový ty věci. Co se děje? Nikdo mě nechce zabít nebo něco? Dobře, už jo. Je čím dál větší? Čím dál víc? O, krásný kombičko. Je takhle. Kluci, že vás to baví. Ještě navíc přesile. Ježiške, ty jsi tady ještě na mě zbyl, no tak to bylo rozhodně. Tak, pánové, já se loučím, bylo mi ctí a nasanou. Mám nějakou lišárnu. Au. Asi chápu. Je tohle vemem. Asi takhle stoupnem sem. Stáhnem to. Stoupneme si sem. Hodíme to. A to zavře. Dun. Bomba. Dobře. Cože, to už jsem tady? To je tak rychlý? Tady je něco špatně. Je tady strašně moc prostoru. Dobrý večer, pánové. Ale tak... My nebudeme kámoš. My nebudeme kámoši. Dobře, pochopil jsem to a nemusel jsem na mě hnedka... Nemusel jsem na mě hnedka ječet. Thank you.
ublížil. Byl jsem to já, jsem na to hrdej. Easy. Já to teď dostanu jako už takhle v klidu. Co se tam třepeš? Ježíš, ty seš tam uvězněný. Pohoda? Je ti líp? Jo? Dobrý? Mír, vole. Dobrý. Tak super. No, počkej, tohle vypadá jako na unboxy. A byli. No, dobře. OK. To bylo jakože... No počkej, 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 počkej. Ale jak si jako dostanu zpátky? Protože... No dobře, jako zkusíme to, ale... To mě zajímalo, co to jako bude dělat. Jo, to byl časový spínač. Dobrý, dobrý, dobrý. No, OK. Dámy a pánové, nepřáli mi, nevěřili mi, ale je to tak, že jsem to dal a možná tudy skočím dolů. Já. Tak, kde máte toho člobrďu? OK. This is no place for all. Nemůžu na koně. Jo. Přišel jsem na to. A klasika už. Taková trošku... Klasika z jedničky. OK, asi jsem mu naštval. OK, už chodí po svých. No ty jsi ale... Máte mazli. OK, dobře, a on už chodí po dvou, no tak to už se mi nelíbí zase tady. Ahoj. Já jsem... Hejdžu, a... Co to do prčic? Hej, co to děláš?
To jsem udělal strašně špatně.
stop the chase. Oops. OK, z tohohle vás bude bolet páteř. Minimálně ráno, až se proberete, pokud se z toho proberete. OK. Fine, fight. Hodně mě bavil. Tesáky chaosu. O, jezdce války, nechtěně proslíš Road Chaosu. Hustý, hustý, snad to bude bomba. A teď si budu popovídat s tím prskem, co mě nechtěl pustit k tomu Kingovi. A nakupu. Možná.